Slipa Vial, Bayer ještě si nezrovna zůj čtvrtý místo. A Kete je Trantová na pátý místě a já už vidím na nás trati kategorii boj 7. David Matějík, nebo Adam Maroši, nebo David Adámek. Tohle to je trojka, která bude bojovat o první tři místa třetí místě. David Adámek znovu ošlapal vítku. A poté Adam Matějíka, suverej na první místě, Adam Maroši na první místě. Vyklostu Benátky. 5 metrů náskok si vezde do třetí rovinky před Davidem Adámkem a Davidem Matějíkem, který je trošku zavál na tom výjezdu do třetí rovinky. A na zádech si tím pádem veze dlouho v řeckých rajdů. A ještě útok musí rovince, ale David Matějíkí tohleto kontá, takže Adam Maroši, David Adámek a David Matějíkem, takže do něj, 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 takže do něj